Přátelé, tak já natáčím v den, vy to tam budete mít posunutý, protože tady je hafo Marůdku a všichni jsou stejně důležitý a tak, jak má místečko, tak to tam zveřejním na Facebooku. Koukáme se na ufíčka, který se dneska mazlí, ale včera, zhruba tak v téhle hodině, v které natáčím, to znamená kolem 6. večera, začal kocourek blinkat, bylo to mezi 5. a 6. hodinou. Předtím se hodně napapal, on je zvyklý na kuchyňskou linku, tam dostal kapsičku, napapal se a tak dále. A potom přišel do hlavní kočičí skupiny a začal blinkat, tak já jsem to uklidila, teď jsem říkala, no tak fajn, prostě sem tam nějaké zvířátko něco vyvrhne. A on teda vyvrhnul celý obsah žaludku a nebylo mu dobře. Nebylo mu dobře, pak ještě jako poblinkával, takže dostal jakoby léky proti zvracení. A byl takový, jako by nebyl ve své kůži. Ráno už to bylo lepší, ale nebylo to ono. A my jsme vyrazili na veterinární kliniku, protože se ráno udála ještě jedna událost. Já jsem si říkala, tak už se to zlepšuje, je to dobrý, fajn, byl to nějaký prostě momentální jakoby stav kocourka ufíčka, ale ono se nám to zdramatizovalo, protože ráno před výjezdem na kliniku, my jsme měli toho dne vlastně na klinice objednaného čárifučka, já jsem ráno přiobjednávala ufíka na kliniku a stalo se, že najednou jsem viděla, jak se skočil ze škrabadla, spadl na zem a začal se jakoby sebou plácat jakoby v epileptickém záchvatu. A já jsem si říkala, normálně, přátelé, jsem si říkala, že ufík naposledy vydechne. Bylo to dramatický a já jsem ho vzala na vyšetřovací stůl. Nicméně musím říct, že na to, jak vždycky jakoby jsem tady z těchto záležitostí taková jakoby pav, třeba bohunka, když nám odpadla a tak dále, tak člověk, jak se setkává vlastně tady s těmihle případy a různými dalšími hrůzami, které nám přichází jakoby do útulku, tak jsem zachovala úplný klid. Musím říct, že jsem tomu ráda, že jsem popadla toho ufíčka, přivolala Míšu z trejdu a dala jsem ho na vyšetřovací stůl a teď říkám Ješkovi, zraky, musíme rychle na kliniku, nebo nám tady ještě kocourek naposledy vydechne. A myslela jsem si, že opravdu na tom vyšetřovacím stole u nás, že se může stát, že vydechne a tak dále. A kocourek najednou prostě se sklidnil a tak dál, ale pořád nebyl ve své kůži. Takže jsme museli vyrazit s ufíčkem akutně na kliniku, tam zrovna jsme byli objednaný s čárfučkem u srdíčkového doktora, takže paní doktorka, která vlastně je specialistka na srdíčka, si vyšetřila u ufíčka i srdíčko, něco malinko tam už na jeho stáří taky našla. A chtěla jsem říct, ale to nebyla ta příčina. On má vysoko ledvinové hodnoty a mohl mít buď nějakou příhodičku spojenou s čímkoliv jiným, anebo i pomaličku pozvolna ty ledviny jakoby dopracovávají. Ta krevní zkouška se nelišila moc od té poslední, kterou absolvoval tady v útulku. A má tam v těličku velký zánět a vy to prostě nepoznáte, tomu, že vlastně během pár dní se v tom těličku projevit. Může to být i s ledvinama spojený, může to být s čímkoliv spojený. Takže v tuhle chvíli nakapeme infusku, pustíme kocourka zpátky do skupiny. Naštěstí on nám už papal, což je dobrá zpráva, takže po pár hodinách vlastně od události, nebo po pár, ono je vlastně dopoledne byl na klinice kocourek, my jsme ráno vyjížděli, tam byl dopoledne zkontrolovaný a teď je vlastně pozdně odpolední hodina a podvečerní a kocourek se zdá být jakoby v lepší kondici. Jak to bude s ufíčkem dál, přátelé, my to vůbec nevíme, my to vůbec netušíme, ale budeme si přát, aby to bylo co nejlepší, protože on je prima kluk a hlavně my ho nechceme trápit, pokud by už to jakoby nebylo možné dál pokračovat v jeho útulkové cestě. Ale mohlo se jednat teďka o příhodičku krátkou, tak jak to bývá. Bylo špatně před pár měsíci i Droníkovi a nahodil se okamžitě zpátky. A Droník ale neměl zánět v krvi a takovýhle vysokánský ledviny. Ale zároveň já mluvím o kočičce, která na tom není špatně a zítra to může být u jakékoliv kočičky jinak. Takže já jsem ráda, že ufíček to zvládl, že to nějakým způsobem překonal v tuhle chvíli a uvidíme, co nám přinese čas.
třeba to bude dobrý, třeba to bude na dlouhou dobu ještě, třeba na chvíli, ale hlavně, ať se to zvířátko netrápí. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Tak tě tam zavřu na chvilinku do kapeš a pustíme.